Ty jsi mě pozval, Pepo, za svýma kamarádama na Šumavu do Srubu. Proč? No proč? Protože jsem ti chtěl ukázat něco úžasného, co tady mají. Kromě té přírody a kromě toho, že to jsou příjemní lidi, tady mají úžasný kamna. V čem jsou tyhle ty kamna jiný než klasický kamna, který všichni velmi dobře známe? No už to, že jsme na Šumavě a tudíž, že jsme v nějaký nadmořské výšce a tudíž, že je tady nějaká teplota a tyhle kamna vytopí celý ten dům, tak to svědčí o tom, že to jsou prostě dobrý kamna, který umějí dobře vytopit, málo spotřebujou a jsou, teď je to módní, ekologický, prostě nesmrděj. Já vím, že když jsi mi volal, tak jsi říkal, že se budeme bavit o nějakých kanadských dvouplášťových kamnech. Představ mi je trochu, jako na jakém principu fungují, v čem je ta jejich genialita? No tak tam je to trošku jiný než u těch normálních kamen, protože tyhle kanadský krbový kamna pracují na té bázi, že vlastně to dřevo nehoří jako v normálních kamnech, ale v podstatě dá se říct, splynuje. A ten plyn se nebudu vysvětlovat, proč vrací a vlastně výhřevnost toho jednoho polena, který tam vložíš, je podstatně vyšší, než když ho vložíš do jiných kamen nebo jiného krbu. Znamená to, že s těmahle kamnama mám vyřešený ten věčný problém chalupářů, kdy večer přijedou na chalupu a někdy v noci nebo nad ránem se budí v úplně vymrzlý chalupě a nechce se jim spod deky vylezat přikládat? Naprosto správně, já si to přesně pamatuju, čili fungovalo to léta takhle a tyhle kamna už se chovají jinak. Tyhle kamna můžeš naložit večer a ráno jenom přijdeš, přihodíš tam nějaký kousek malýho dřeva, dáš další dřevo a jede to dál a furt jsou ještě teplý. Ty jsi mi říkal o nějakém jiném druhu spalování, ale v těch kamnech to zatím vypadá tak, že tam to dřevo hoří úplně normálně a za chvíli nám schoří a my budeme muset znova přiložit. To tak skutečně je. Teď to hoří stejně jako každý jiný kamna, protože než se rozhoří ty kamna, tak je musíš nahřát, aby to mohlo fungovat tak, jak jsem předtím vysvětloval. Protože odpoledne a zapálili jsme si před chvilkou, tak jsme nahřáli ten prostor a teď ti ukážu, jak to vypadá správně, jak to má být. Čili uzavřu ten přívod toho vzduchu pod ty dřeva, aby to nehořelo jako v normálních kamnech. A podívej, co se stalo. Ten plyn se dostává nahoru, kde se přisává zase vzduch a hoří vlastně ten plyn se vzduchem. To znamená, schoří tam i věci, které z normálních kamen jdou do komína. A je to i škoda, protože jednak je to neekologický, ale jednak nám utíká teplo. Co to je na těch kamnech? Je to větrák, ale nevede k tomu žádný kabel. Jak to funguje a k čemu to tam je? Tohle je Peltierův článek, který vlastně převádí teplo přímo na elektrickou energii a ta se zase převádí na mechanickou a ta vrtulka nám rozhání to teplo z těch kamen krásně po celém prostoru. Kdyby si měl shrnout takový největší přednosti kanadských krbových kamen, který by to byly? No já to zkusím shrnout do jedné věty. Za prvé, vysoká účinnost, to znamená, že to vytopí velký objem. Za druhý, úspornost, protože má malou spotřebu dřeva na to, kolik toho vytopí. Za třetí, v podstatě bezúdržbový provoz, protože po 9 hodinách vemeš poleno, vrazíš dovnitř a máš zase 9 hodin volno. Nemusíš vynášet popel, protože to schoří opravdu všechno a zůstane tam strašně málo, vyneseš ho jednou za měsíc. No a musím říct, že jsem vlastně měl všechny druhy krbů. Měl jsem klasický krb, který když zatopíš, otevřeš klapku, ráno tam je zima. Měl jsem krbovou vložku, která byla i mrvére odčouzená, takže nedává ten krásný pocit koukání se do ohně a kdo to má pořád čistit. A teď tyhle ty kamna, když jsem tady viděl, tak jsem věděl, že je chci. A příště se na ně přijdete podívat ke mně do Prahy. Ta kamna se vám určitě líbila a já jsem přesvědčen, že neméně se vám budou líbit obrázky z dopisů, které jsme v poslední době dostali. Třeba Marta Kopečná z Ořechova se chlubí rajčaty. Ze semínka, které si přivezla na Rhodosu, rostou taková, že jsou skoro kilo těžká. A další dopis je ze Slovenska, tam také pěstují rajčata, ale pan Zdeněk Juháš z Poproča, okres Košice, okolie, ten pěstuje mrazovzdorný banán. Podívejte se, jak to vypadá. Prý to letos ještě nedozrálo, ale věří, že se to povede. A další dopis, ten je z Moravské Třebové od Jany Tarantíkové, ta pěstuje houby.
Ano, podívejte se. Velmi jednoduše, nikoli nějaké žampiony nebo hlívy. Ona pěstuje kozáky. Dělá to tak, že přestárlé houby nebo nožičky odřeže i s podhoubím, zalije mírně teplou vodou, nechá 3 dny rozmočit a pak nalije do jamek pod stromy, kam svým druhem ty houby patří. U ní jsou to kozáci a lije to pod břízy. 2 roky se neděje nic a tohle sbírá po 3 letech. Zkuste to taky. Další dopis už vypovídá o pěstování dýní. Těch je teď doba a dopisů přichází hodně, tak aspoň některé. Roman Schweisser nám posílá dýně Holanových z Petrova u Hodonína. Jsou tam vnuci Filip a Martin. A Martin Ševčík z Lužic u Hodonína, ten vypěstoval dýni, vážila víc jak 60 kilo. Jak se jmenuje ten kokr, to ovšem nenapsal. A abychom to letošní pěstování, abychom tu úrodu doplnili něčím moc krásným, tak se podívejte na tenhle obrázek. To jsou brambory, které se urodily v Mladoušově u Votic. Poslala nám je Marta Drábová z Nesvačil a my jí blahopřejeme k takovému množství srdíček na poli. Vyhlašujeme vítěze soutěže o cenu, kterou věnovala společnost Fiskars. Ten, kdo správně odpověděl, že kvalitní nůžky mají kombinované využití za A v domácnosti, dílně i na zahradě a byl vybrán, vidí své jméno na obrazovce. Vyhlašujeme vítěze soutěže o ceny, které věnovala firma Valmark, výrobce doplňků stravy. Ten, kdo správně odpověděl na otázku, která část olivovníku obsahuje velké množství látek účinných pro snižování krevního tlaku za A listy a byl vybrán, vidí své jméno na obrazovce. A dnes na nás čeká v receptáři Prima nápadů ještě jedna krátká přestávka. Po ní vám představíme vítězku naší kuchařské soutěže Medování. Je z Hodonína a vyhráli to její krůtí šneci s medovou omáčkou. K odvlhčení starého zdiva, které má špatnou anebo vůbec žádnou izolaci, už není třeba podřezávat podezdívku jako dřív. Dnes to dokáže elektronika. Dosny jsou nádherné květiny, které je třeba na zimu uložit. Poradíme vám jednoduchý způsob, při kterém to půjde rychle a navíc nemusíte mít ani studený sklep. To všechno a ještě další nápady už za chvíli. My jsme vám dneska slíbili v úvodu, že ke krouhání a k nakládání zelí se ještě dostaneme, ale teď mě zajímá, jestli Jan Kopřiva vybral správnou odrůdu. Tak já jsem se inspiroval, takže mám určitě vhodnou kruhárenskou odrůdu. Možná by bylo dobře se tady zmínit o tom, že ze zelí jediné, co je nutné odstranit, je košťál. Je to trošičku namáhavé, protože právě ty kruhárenské odrůdy jsou pevné a tuhé. Nicméně ten košťál lehce takhle vykrojíme. To jsme jako kluci milovali, ten košťál. A taky to mají rádi králíci. Já myslím, králíci se potom přímo můžou utlouct. Tak my v tomto případě ho odhodíme a máme vlastně připravené zelí pro krouhání. Takže nakrouhali jsme si zelí. Tady máme tu čerstvou krouhanku a do takového zelí na dávku 1 kg krouhanky se přidává zhruba 10 až 20 gramů soli. Já mám odzkoušeno, že té soli je lepší dát míň, lépe to zelí kvasí a není to potom tak přesolené. Takže těch 10 gramů na kilo krouhanky bohatě postačí. Pak tam přidáme kmín. S kmínem se musí velice opatrně, protože pokud dáme hodně kmínu, znamená to, že zelí bude hořké. Takže ta dávka je špetka na kilo krouhanky. Tak je lepší drcený anebo v celé? Rozhodně celý. Nikdy nedávat drcený, ten by to příliš moc okořenil, když to takhle tam zůstanou ty kousíčky. Takže já dám radši míň, protože mám špetky trošku větší. Potom do toho dávám podle toho receptu mrkev, nastrouhanou mrkev. Ta mrkev tomu dá takovou zajímavou chuť a navíc tam dodává trošku cukru, což je dobré z toho důvodu, pokud je horší počasí v létě, kdy se zelí pěstuje. Zelí neobsahuje tolik cukru, takže tím se ten cukr dodává. Některé recepty dávají dokonce cukr do zelí, ale to bych nedoporučoval, je to už takové umělé. No a potom do toho dáme ještě cibulku nakrájenou, té se dává zase 20 gramů na kilo krouhanky. Ta cibule potom získá perfektní chuť a i to zelí je takové mírně navinulé.
Tamhle jste zazbíral nějaké padavky, to tam přijde taky? To jste se úplně trefil. To jsou opravdu nazbíraná malá jablíčka, kterým se jenom vykrojí jádřince a ty do toho naházíme celá. A potom, když to zelí odebíráme, to je ta nejlepší pochoutka, která potom v tom může být. A teď přichází to nejdůležitější, pořádně to promíchat. Pokud se je špatně promíchané zelí, tak některé vrstvy mohou být slanější, některé méně, takže to promíchání je opravdu důležité. A můžeme přistoupit k té nejdůležitější části další, pěchování do hrnce. To pěchování je velice nutné dělat pořádně a důkladně, z toho důvodu, že musí se vytlačit všechen vzduch. Pokud by tam zůstalo trochu vzduchu, znamená to, že zelí nebude kvasit, ale bude zahnívat. Poznáme to podle toho, že vlastně ta šťáva se vytlačí až na povrch. Tak a když tohle to všecko nacpete, natlučete, tak jak je třeba s tím zelím zacházet dál? Potom, když to tam je opravdu dokonale napěchované, že šťáva je až na povrchu, tak musíme to zelí zatížit. To zatížení je nutné z toho důvodu, že samozřejmě kvašením dochází ke zvedání. Já ještě používám plachetku. Ještě by to chtělo hodně pěchovat. Určitě se to tam musí víc nacpat, ale my tady nemáme tolik času. Takže já ten dávám navrch pak ještě takhle plachetku a zatížím to takovouto opukou. Teď vás poprosím o pokličku. To je tady, ano. Tu dáme navrch a teď do toho žlábku, který u tohoto kvašáku je, nalijeme vodu. Je to z toho důvodu, aby tam nebyl vzduch, protože zelí bude kvasit a bude probublávat ven. Tak to připravené zelí dáme do teploty zhruba kolem 20 až 24 stupňů, čili někam do bytu, do teplé místnosti a tam ho necháme 14 dní vykvasit. Potom už ho můžeme dát do chladné místnosti a je připravené k odbírání. No tak jsme naložili zelí, zkuste to taky a rozhodně si myslím, že se vám to povede. Viděli jste, že je to jednoduché. A teď pozor, teď už je nejvyšší čas začít zazimovávat dosny, nebo chcete-li kany.